Park Petřínské rozhledny prochází rozsáhlou rekonstrukcí a nic netušící turisté jsou kvůli stavebním pracím ochuzeni o krásy jedné z dominant Prahy. Je to obtěžující, ale je potřeba to udělat. Je to špatný, no, a hlavně to úplně narušuje to prostředí. Tak jsem se jako těšila, že se podívám na Petřín a ono jako nic, takže asi mě to trošičku naštvalo. Revitalizace sebou nese spoustu opatření ochrany památek a také zeleně. Rekonstrukce jako taková byla připravována opravdu dlouho, a to s ohledem na to, aby vlastně ta rekonstrukce proběhla celkově v rámci toho prostoru. Tím pádem ty přípravy byly opravdu zdlouhavé. Vlastně letošního roku v únoru bylo zajištěna ochrana stromů a stávajících dřevin před stavební činností. A hnedka potom po skončení těch největších mrazů v podstatě začala z kraje jara ta celková rekonstrukce. Rekonstrukce obnáší kompletní opravu všech povrchů, kde se asfaltová cesta vyměnila za historickou dlažbu. Údržbou prošlo i venkovní osvětlení, kaple Božího hrobu nebo křížová cesta z roku 1836, ale hlavně opravy, které pouhým okem viditelné nejsou. Vyřešení odvodnění rozhledny a bludiště, které tam ta voda doteďka tam vytýkala na povrch, takže je to řešeno pomocí dešťové kanalizace a vsakování. To jsou věci, které sice nejsou vidět, ale jsou součástí té stavby. A další věc, která samozřejmě bude vidět, je mobiliář a nové výsadby. Tam, kde skutečně ty stromy už nebyly v takovém stavu, tak jsme vyměňovali nebo vyměníme stromy. Na opravu a revitalizaci parku vyčlenilo hlavní město přes 20 milionů korun. Rekonstrukce jako taková potrvá do konce srpna a výstavba stromů až do podzimu. Markéta Fridrichová, Televize Praha.